páté příčce 18 Šesté místo patří Tomášovi Kozákovi, sedmý František Staněk a jako osmý skončil Martina Novák. No, my jsme tady slyšeli zhromení do posledního kruhu, tak uvidíme, jak to si rozhodneme prezidentské závody. Zuzánková úplně vytuhla. Meky, je to slovo Pecková, tahá to pole a Meky teďka nastupuje. Uvidíme, jestli se obě dámy v zelených trikotech Sokol a Plzeň zachytí. Ale Meky zdá se, že má hodně sil. Když Pecková s ní bojuje, snaží se udržet ten kontrakt. Dá se mi ale, že Meky začíná umývat. No, my sledujeme čas, 9:17, 9:18, a jenom připomínám 9:53:72, letošní nejlepší výkon Anežky Grohotové, takže mám ten dojem, že uvidíme nejlepší letošní výkon na této a závěru určitě. Ještě Pecková půjčuje, ale hned už to všechno zvládne, ano. Nejlepší letošní český výkon vytvořila Kristýna Meky 41:46. Já srandu tato stava běží okolo té pomalej, že ani je nepustila. Ne? Jsou na 3 metrech 20, takže tento závod se můžeme věnovat o chvilku později, až tam bude naspívané o něco více. Budeme se těšit na Jiřinu Knáčníkovou, která samozřejmě zatím do nízké výšky